Šobr a Pakuska v jídle. Jednoho krásného dne se chystal Šobr na oběd. Potkal svou kamarádku Pakusku a pomyslel si, co by to bez ní bylo za svět. A tak na oběd vydali se spolu. Samozřejmě, že sedět chtěli u jednoho stolu. Ale nepředbíhejme, ještě přeci nejsou v jídelně. Oni přišli před vchod a Šobr o něm měl. Co neviděl, kuchařky v rukou drželi čučorětky. A tak oba makali jako fretky. Frontu dočista ignorovali, prostě jen běželi, co jim nohy stačily. Už blížili se a cítili tu vůni víc a víc. Snažili se dýchat z plných plic. Však nešlo to tak snadno. Kuchařka řekla, musím vám jich dát hodně, ať kalhoty vám nespadnou. Jejich pohled směřoval na talíř. Lívance byly tak nádherné, jako kdyby je namaloval sám malíř. Jejich pohled směřoval na talíř. Ale najednou Pakuska se otočila a dále už víc nemluvil. Její pohled mluvil sám za vše. Uviděla párek a přestala si jíst šušně. Takovou sílu párek mastný má, že svoje šušně už dále nevnímá. Rozeběhla se, uběhla snad 7 metrů. Řekla si, já žiju si asi ve snu. Mastný párek do pusí klouzal. Všichni v jídelně strnuli, přestali jídlo kousat. Pánové, dejte si pozor, ať váš kokot neskončí v její díře, protože Pakuska, když chce, je to pěkné zvíře. Šobr mezi tím pojídá lívance, ale tomu nestačí, je to přece jen malá část jeho žvance. Nasál vůni v jídelně a spozoroval. Tu vůni cítil se, jako by mu někdo k tomu píseň hrál. On rozeběhl se a skočil za pult jídelní. Kuchařky skrývaly se před ní, protože zdál se být moc šukézný. A za kuchařkami nekráčel, on jen dokola se otáčel. A hledal, odkud vůně pochází. Nosem mu nyní nic jiného neprochází. V zápětí uviděl tu krásu, všechno z cesty odhodil a běžel pro tu mísu. Ta vůně je z houska s máslem, pod ní se skrývá i houska se salámem. Pro Šobra je toto více než jen sen. A takhle tito dva kamarádi jedí v jídelně každý den.